mě zajímalo, kde je máme najít. Vojenská jednotka se přeci nestratí, víte, půlka armády. Jak vidíš, tak asi jo. No, je paráda. Co s tím budeme dělat? Ostatně máš tu depeši? Kterou myslíš? No tu depeši, co jsem ti dával do ruky. Já žádnou nemám. Svitek. Takhle je to srolovaný, na konci je pečeť. Já jsem papír už viděl, ale ten u sebe nemám. No tak když jsi papír naposledy viděl, tak si ho používal úplně k něčemu jinému. Nemám. Jak nemám? Já myslím, že ho dali tobě. Já jsem ho dával tobě. No, nedával. No to si píše dával. Nedával. Dával? Nedával! Dával! Nedával! Dával! Nedával! No dobře, no. Ja! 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 Dobře, no, tak možná jsem ti ho nedával. Jo? No tak nedával, no. Opravdu? Já nevím. Tak víš co? No. Zkusíme to i bez ní, ne? Já si myslím, že to půjde. Jo? Tak mě ukecáme. Tak jo. Ale jdem. Když se to nějak nelíbí, neměli bychom se náhodou vrátit. Jestli nás chytějí, tak nás čeká šibenice. A mně se zrovna moc vyset nechce teda. Jako vrátit, když jsme došli až sem? Zbláznil seš? Nebo seš nad sráp? Sráp. No. Já a sráp. Jo. Vzpomínáš minule? 30, co 30, 60, jich na mě bylo? A se všema jsem se vypořádal. No, jasně, já jsem to viděla. 60, houby 60. 6 jich bylo. Jednomu si zaútočil břichem na jeho koleno, asi tak. A druhého si bravurně napadl bradou na jeho pěst, viď? Tak nějak ti přepočítal zuby. Můžeš mluvit o štěstí, že ti všechny zůstaly, víš? A jako ty ostatní. Se mi smějete? Jo, my se ti smějeme jako ty ostatní, co předtím byli, víš, ty 4, ha? Co s tebou taky jinýho? Nebo se snad chceš měřit? To si pich. Se mnou? Vrať se. Ale ten meč odlož, já se bojím meče. Tak pojď ty, hrdino. No? Hele, proč jste ve psi? Já nemyslím, proč vedete tenhle ten spor, i když ty vepři by se taky hodily. No jako tak nás ještě nikdo nenazval, jo, ale... Já se divím. A ty si jako myslíš, že ty voníš po fialkách, nebo co? No to si píš, že voním po fialkách. Pojď sem. No pojď, Co tě neboj. bojí? Neboj. Smrdím nebo ne? Ha, ha, ha. Počkej. Je tady někdo statečný, kdo mu řekne pravdu? Jakou pravdu Hele, nesmrdím? tam je statečný, pojď sem, pojď mu to říct. Čuknou. Pojď si čuknout. Smrdíš víc než já? A ještě se přiznat, když sem jde. Tamhle, tamhle. Tady hnědej. Vozoj v metku. Ty nechal. No vidíš. To nevadí, nevadí. Nicméně, Vidíš, jak mají posekle. to smrdím docela dost. Ostatně mě napadlo. No. Vy budete určitě členové té vojenské jednotky, kterou my tady se svým pomůžníkem hledáme. A tím pádem jsme vás našli a tudíž vy nás zavedete s naším poselstvím k vašemu veliteli. Řekl jsem to dostatečně srozumitelně? Docela rychle, ale já jsem tě rozuměla, jelikož já jsem velmi inteligentní. Ha! Takže vy hledáte našeho velitele. A vašeho velitele. My máme velitele, samozřejmě 2 tady sami být nemůžeme, že jo? To jako... No právě, a proto s ním chceme mluvit. To by mohl říct každý. No proto to říkáme my, že jo, když to může říct každý. A my ti ho máme ukázat, zavíst k němu nebo... No správně zavíst. A proč? Protože jsme poslové našeho velitele, našeho zase. A ten chce mluvit s vaším velitelem pomocí depeše. Ale to je přísně tajná, že ji máme uloženou. To je tak tajná, že ani vidět nemůžeme, že ji máme. Ne, to je tak tajná, že ji ani vidět nemůžete. Přesně tak. My někde velitele máme. No, Viď? kde? Kde máme velitele? Někde? Aha. Hele, Tady někde, Kde jsme? někde máme.
Pamatuješ na tu naši brožuru, co nám dávali? Jo, jestli měli jsme to v té brožuře, ano, správně. Jak a vypadají tamhle ten je nezemřeří? divně nervózní. A silně. On je trošku nervózní a maličko se potí, ale to je proto, že má chřipku. Kašlej. No, má Mně se to chřipku. nějak úplně nezdá. Nějaký ne. Jako, podívej se, dezertéři nejsme. Za první nevím, co to je, za druhý mě to uráží, rozhodně to nejsem. Dobře. Tak mi doveď ke svému veliteli. No dobře, no. No. Cibule na čerstvý dech po ránu, neznáš? Zkus příjemné. Aha, výborně. Já myslím, že bys jim to asi měl ukázat, kde máme toho velitele už tak nějak jako... Hele, co je? Šéfe, já ho zvládnu. Jo, jasný, v pořádku. Počkej, ale zase budeme trošku korektní. Půjď sem tu Ať halusku. je to férový. Tady si vem tuhle halusku. Ale je dobré. Ten můj je lepší. Ale nemá halpan. Ten tvůj taky ne. Menší. No pozor! Pány už přestalo bavit se ohánět tě velkými klacky. Meč? Ne? Proč bych mečel? Tady jsi koza maximálně stará ty. Meč jako ta zbraň, co má v ruce, prosím tebe. Jo, takhle, tak to jo. Aha, počkej, co děláš? On ti umře. Je mrtvej. Tak to zase zbyde na mě. No tak ukaž, to umíš ty taky. Tak jo, tak pojď. Ja! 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 A koukej. Ja! On je taky mrtvej. No, teď už to je jenom na tobě. No počkej, to jako... A jsem zvědavý, s čím přijdeš. Uvidíš. Jo, a potom mě přivedeš toho velitele? Jasně. Aha. To bych se měl začít. A tohle si vzala kde? Ale tak jako jsme cestovali a v táboře to tak leželo. Ale já vím, ale počkej. Tohle je uherský štítek. To není poklička. A tohle je švýcarský meč. To není vařečka. Tak si to prosím tě jdi vyměnit. Ale já vím, že to je meč. A že to je štítek. Já jdu s tebou bojovat totiž, víš? Aha, paráda. To jsem se fakt bál, Tak pojď, hrdino. že mi to řekl. No tak jo. No, dobrý, no. Tak právě jsme zjistili to, že umí utíkat. To jo, to no. Tak pojď. Tak jo. To není něco špatně, že jo? Já myslím, že to, Já tam nevidím přes ten škoubek na hlavě. já myslím, že to úplně dobrý. Já tady mám meč, víš? Ježišmarja. Tak jo. No, tak co? Tak nic. Jo, jsi toho velitele? Já myslím, že se domluvíme bez něj, ne? Au! Ty jsi mě bodla. To byla jako výstraha. Aha. Tak teď se mám opravdu začít bát, jo? Já bys mohl? Tak jo. Tak to holky vidíte, ty chlapi už nejsou to begali, že jo? Takže to co naděláme? To bylo úvodní vystoupení skupiny historického šermu Metropolis z Nového Byčova a my vám děkujeme.